Dvě holky, jedno auto, jedna vášeň. Ahoj, já jsem Magda. A já jsem Markéta. A společně jsme Czech Vibes. Tentokrát vás se seriálem Škodaný doma vezmeme na Jižní Moravu. A to bude hodně velký přírodní solár. Dívejte. Jsme dvě cestovatelky a skrze hledáčky našich fotoaparátů vám ukážeme ty nejkrásnější místa v České republice. Takže právě se nacházíme pod vrcholem Děvín na Divčích hradech a za chvíli už vyrazíme na Vinice. Tak dneska máme trochu pařáček. Takže tohle je jedno z našich vůbec nejoblíbenějších míst tady. Říká se tomu Hradištěk, je to taková malá kaplička na vyvýšenině a vidíte tu úplně na obrovský lány s vínem. A taky tady máte celou pálavu jako na dlani. Kam zítra? Zítra to bude ještě větší divočina. Fly I, do this for life. King of the clouds, there's a ribbon in the sky. Drive by anyone that told me plan B should have been plan A, B. People don't see we super fly through to its extensiary. Definition, you can get a dictionary. Takže právě jsme přijeli do Lužního lesa. Je tady hrozně vlhko, dusno. Je tady spousta komárů, ale stejně je to tady strašně krásný a hlavně pro nás na focení, že? Už jsou tady komáři, ale co je nejhezčí, tak tady ty kytičky. To musíte jako vidět. Tak právě teď opouštíme pálavu a jedeme na Znojmu. Až někdy někam budete cestovat, tak si zkuste najít cesty po polňačkách, v lesích a úplně mimo civilizaci a občas se budete hodně divit, na co narazíte, protože my jsme vůbec nevěděli, že tady to místo je a jsme úplně v šoku, co jsme tady objevili za krásný meandr. Se nacházíme na Šobesu u řeky Dyje. Wow. Tak a příště se můžete těšit na Český Švýcarsko. Takže to určitě nesmeškejte a podívejte se na to. Zatím ahoj. Pokud nechcete zmeškat ani jedno video, tak dejte odběr. A na předchozí díl z jeseníků se můžete podívat tady. A teď něco vtipného nakonec, co? Já se nemůžu stopnout. Skoda. Simply clever.